Vítejte, výzvy s tajemnými tlačítkami. Jaká výzva? Proč jsme v klecích? A proč tady je kamera? Sleduje nás někdo? Je tam někdo? Dostaňte nás odsud! Co ječíte? Všechno zabava je teprve před námi. Jillian, zmáčí tlačítko, neboj se. No vidíš, říkal jsem ti, že nemáš čeho se bát. Zvlášť, že teďka dostaneš výborný kafe ze Starbucksu. Podívej se, jaká je to mňamka. Jsi šlehačkou. Jillian, je to tvoje. Užij si to. Jen nezapomeň dýchat a dávej pozor na účest. A na ozdobu dostaneš čepici z jemné šlehačky. Moc ti to sluší. A také je moc dobrá. Ochutnej to. What? Hej, co děláš? Wow. Je jako obláček, to je dobrota. A co se stane, když zmáčknu tohle tlačítko? Co pak to tu máme? A kočičí žrádlo. Jo, to máme všichni moc rádi. A tenhle balíček, teda spíš balík, jenom pro tebe, Nancy. Jo, to je ale vůně. Ale možná to chutná líp. Ať prší dejs, přichutí to nějaká. No, nemyslím si, že Nancy se to líbí. No, možná budeš vždy štěstí příště. A teď je na řadě Jillian. Co pak jas čeká tentokrát? Zmáčuji tohle tlačítko. Kouknem se. O, tyjo, to je oblíbená Coca-Cola. A je jí tolik, celá pyramida koli. Ojo, Jillian, pozor. Ta kola je kladivé krupobytí. Doufám, že byš jí dal hlavě bouly. Hele, kloune. Ale můžeš vychudnat studenou kolu. Jam kočičí žrádla má kolu, to není fér. Tak, Nancy, co tam máš? Wow, to je ledový blástr. Můžeš s ním zmrazovat věci. No tak, vyzkoušej ho. Je nabitý a připravený k ledovému útoku. Jen buď opatrná. Uj. Wow, mražená kola chutná ještě líp. Je tak opravdu vás zmrzlina? Jillian, nech mě to ochutnat. To já jsem jí zmrazila. Ach tak? Tak vydrž. Můj super paprsek tě promění v ledovou sochu. Tak, a teďka se můžeme zdobit zimní parky. A zatímco Jillian zůstal ledovou sochou, podíváme se, co jí čeká dál. O, neskvěl kakao. Je tak voněvé. A horké, tak akorát, aby rozpustilo naši sněhovou královnu Jillian. Podívejte, funguje to. Čokoládová sprcha, co může být lepšího? O, to je paráda. Ach jo. Nancy, tvůj blástr už je vybitý. Nikoho dalšího zmrazit nemůžeš. Jillian, mačkej tlačítko. Je to taková zábava. Pokaždé nějaké nové překvapení. Co to bude teďka? Wow, to jsou kouzelné brýle. Jenom buďte potichu. Jsou tajným vývojem speciálních služeb. Mají jen opravdoví špioni. Na chvíli se je půjčíme, ať to stojí, co to stojí. Jillian, chytej. Jen buď opatrná. Je to velmi cenné. Páni, je takový bál nějaké počítačové hře? A co je tohle? Nápověda? Jdu zmáčknu tohle tlačítko se smajlíkem. Myslím, že tak dostanu něco moc dobrýho. Máš pravdu, Jillian. Ten obrovský kýbl sladkého karamelového popcornu je tvůj. Je tak výborný, že bych se nejradši vzala do kina na nový akční film. Ale i bez filmu máš co dělat. Vyposádej se s celou spoustou popcornu. Není to snadný úkol, ale ty to zvládneš. Ty jo, já chci taky. To je dobrůtka. Já chci ještě zmačknout tlačítko. A vyberu si tohle. Tak se pojďme podívat, co dostaneš. Ty jo, velký pytel různobarevný Skittles. Vím, že je máte všichni moc rádi. Ach jo,
Proč u nás místo hlavní sladkosti vždycky prší obvyklý déšť s vodou? To se musí vyřešit. To je hustý, paráda. Tak, a co skrývá tohle tlačítko? Těšíme se na něj. Páni, to je obrovský balíček jemných marshmallows. Ty jsou tak výborné. Jillian, ty máš ale štěstí. Úplně se topíš o sladkostech. Všichni bychom teďka chtěli být na té místě. No, užij si to. Ty jo, to je paráda. Miluji marshmallows. Klidně bych jedla celý život. Jillian, můžeš taky zmačknout tlačítko? Poradíš mi prosím, jaký mám zmáčknout? Jo, zmáčkni zelený. Děkuju. Co tam asi bude? Nerad ti to kazím, Nancy. Ale dostaneš rybu, která nechutná moc dobře. To je ale smrad. No, možná ti bude chutnat. Každý máme jiné chutě. Někteří z nás mají rádi sardinky. Jo, to by se toho asi nelíbí, co? Ale co neděláš? Taková se pravidla naší challenge. Můžeš dostat cokoliv. Jillian, ty jsi podvedla. Takže ti vezmu tvé zkouzelné brýle. Teď uvidím, co přesně vidíš. A teď už to chápu. Jdu zmáčknout tlačítko exit. Z téhle ryby se mi chce domů a sprchovat se. Oj, co se to děje? Pomoc! Takhle se mě sežere. Už to je dobrý. Kdyby ses viděla? Jillian, teďka ty. Vyber si tlačítko. Ale už žádné nápovědy. Co pak tam asi bude? Všem je oblíbená Nutella. Je tak sladoučká a dobrá. Co může být lepší než vodopád čokolády a lískových rosíšků? Hustá jemná pasta se dokonale hodí k měkoučkým marshmallows. Oh my god! Jillian, ty bys dostala asi nejlepší sladkosti. Ach jo, to se má štěstí. Nancy, a co pak čeká tebe? Sladké bonbonky Jelly Belly. Jak zrušující. Ale má ten háček. Tyhle bonbonky mají ty nejrůznější příchutě. A nikdy nevíš, co dostaneš, dokud ty neochutnáš. What? To jsou pěkný bonbonky. Ochutnám tenhle. Tak co, Nancy, jaká je to tentokrát? Páni, to jsou kouzelné neviditelné bonbony. Nancy, kde jsi? Utekla, nic mi neřekla. To mi je teda kamarádka. Hello! Hey! Nancy, kde se schováváš? No! Oh, nikdo mě nevidí, hustý. Hej, můj nos! Aj. No Nancy, počkej, já teďka dostanu. Kde jsi, hej? No nech toho už. A co je to na tomu klaunovi? To je klíč od klece. Musím ho hnedka vzít. Hurá, jsem volná. Teď pustím Jillian. Pojď ven, pojď. Vypademe odsud. Ahoj, ty zlý klauné. Dobrá, holky. Je čas na zahájení challenge. Hele, já zmačknu první tlačítko, jasný? Miluji modrou barvu. Takže doufám, že mi se moje láska nesklame. Co pak asi dostanu? Miranda bez urážky, ale tvoje láska tě opravdu zklamala. Nějaké jídlo v tomhle balíku by si dávno bývalo dobrým, ale teď už asi ne. Možná budeš mít štěstí a něco, co bude stát za to. Co to je? Odpadky se na lidi nehází. To je velmi ponižující. Fuj, to je hrozný. To se nedělá. Taková jsou pravidla, promiň. Smrdíš. Půjdu radši ke mně. Nebudu si vymýšlet, asi jsou tu nejjasnější barvu. Červenou. Emo, tvoje intuice tě nesklamala.
za tímhle tlačítkem se schovává něco moc skvělého. Ne dobrůtka, ani ne hračka, ale něco ještě mnohem lepšího. Páni, to jsou peníze! Já budu bohatá! Ano, Emo, gratulujeme. Trefila se jackpot hned v prvním kole. Tyjo, wow, jsem super bohatá! Nikdo není bohatší než já. Emo, mám s tebou velkou radost. Mlčte. Nechte mě si kvůli užít moji výhru. Jsem super bohatá. To jsem měla štěstí. To je peněz. Mazec. Co tu tak smrdí? Mirando, ty si ještě hrabeš těch odpadcích? A co mám dělat? Vlastně si jen povedu najít klobouček a pár bonbonů, tik tak. A ještě mám tuhle věcičku, která vypadá jako mikrofon. La la la. Jo, nebudu ti ničit zábavu. Ale musím tady použít deodorant. Ten strašný zápach se velmi rychle šíří po celé místnosti. Hej, kšic, to je moje krabice! Holky, je čas na druhé kolo. Co nebudu mít alespoň tentokrát štěstí? Mirando, máš pravdu. Konečně ty budeš mít svátek. Moc vynikající svátek. Rohlíky? Co s nimi ale dělat? Jen tak nejsou moc dobrý. Oni nebudou samotní. Budeš je mít s párkami. No, teďka už máš všechno pro to, aby ses mohla udělat skvělý hot dogy. Wow, mám pocit, že mě čeká velmi vydatný obídek. A to ještě není všechno. Co by to bylo za párek rohlíku bez omáčky? Mám pro tebe kečup a hořčici. Hej, proč to lete na mě? I když můžu dát potom ty rohlíky, tak budou celé tomáčky. Moc vám děkuju. Už dlouho jsem nebyla tak šťastná. Je to opravdu vynikající. Mirando, mám s tebou velkou radost. A teď je čas, aby Emma mačkala tlačítko. Tentokrát zmáčknu žlutý tlačítko. Vypadá jako sluníčko. Neměla jsi se vybírat. Protože skončíš ve smradlé hromadě ryb. Jedna ryba? To nemůže být pravda. Určitě jich bude víc. Ještě, že mám s sebou deštníček. No, Emma sama asi smrdit nebude. A ví krabic, to bude jako po nějaké katastrofě. A co mám dělat? Sedět tady a nic spolu s rybami? Ne, protože pro tebe mám darek navíc. Nového kámoše. Jmenuje se Chundeláč. Doufám, že spolu budete vycházet. A chce mě sníst. Dej to hore mě pryč. Jo, mimochodem, on je trochu vzteklý, víš? Ale vy se určitě zkamarádíte. No, jak se ti vede, Mirando? Skvěle. Pane hostiteli, mám pro vás taky jeden hot dog. Moc děkuji. Moc dobrý. Už vím, k čemu je ta kočka. Ona sní všechny ryby. On jí rybu a já párek rohlíku. Oba jsme moc rádi. No, kdo bude teďka první? Já. Už jsem se rozhodla, který zmáčknu. Snad mě modré nesklame. Tohle tlačítko skrývá něco moc dobrýho.
Těstoviny se sýrem. Už teď cítíme vzduchu tu báječnou italskou vůni. Špagety. Ale samotné jsou úplně bez chuti. Říkal jsem, že se sýrem. To už je lepší. Opravdu, ať je jako v restauraci. To je vynikající. Jestli si myslíš, že je to všechno, tak se pleteš. Protože na tebe čeká ještě omáčka. Tak to bylo zbytečný. Teď mám celou hlavu od kečupu. Promiň, drahá Emo. Nevím, co to do mě vyjelo. Doufám, že se na mě nezlobíš. Ale úplně se zapomněl na bazalku. Jo, to byla vaše hlavní chyba. No a je to. Mirando, jdu k tobě. Tak mačkej. Doufám, že aspoň dostanu něco k jídlu. Mám takový hlad. Dostaneš vynikající pochoutku. Italskou pizzu. Co může být lepšího a krásnějšího? A miluju pizzu, ale proč ji tak házet? Teď mám od ní celý obličej. Já jsem to neudělal schválně. Asi by ze mě nebyl dobrý italský kuchař. Radši budu hostitelem těch nejlepších challenge všech dob. Asi tak. Holky, máte ještě jednu šanci získat něco opravdu skvělého. A já ji hnedka využiju. Nesklamně červené tlačítko, prosím. A stejně tě zklame. Už dlouho jsem se chtěl vyprat špinavé prádlo. Myslím, že je teď na to ta správná chvíle. Co to všechno má jako znamenat? Odkud se to vzalo tak špinavých ponožek a triček? To je nechutný. Hlavně si zapomenout na prací prášek a vodu. Jinak to celé praní bude k ničemu. Ale já si to už nepamatuju. Co to děláte? Co nebudete prát mé krabici, že jo? A proč myslíš, že jsem přišel? Nemám čas prát doma. Zacpi si uši. Za chvíli to bude hlučný. Tak, přidáme vodičku. Jak to mám chápat vůbec? A jdeme na to. To je perfektní, je to zábava a prospěšné. Mirando, teďka mačkej tlačítko ty. No dobrá. Máš štěstí. Protože to čeká obrovský, lahodný a moc pěkný dortík. Budem si myslet, že máš narozeniny. Jen si dej pozor, aby se propásla svou šanci. To už je podruhé, co mě házíte jídlo. Styďte se. Já vám ještě ukážu. Tady máš prskavku. To ti dodá ještě sladostní nálady. A na závěr malý ohňostroj. Miranda, jsi připravena? Hrozný narosky. Ale prosím tě, jsou úžasný. O, nehorší než moje. Můžete si vzít ponožky, trenky i trička. Teď už jsou čistý. A já taky. Cože? Kam jsme se to dostali? Hej, hej, vítejte mé výzvě. Suzy, vybírej si. Ani nevím, jaký se vybrat. Ať to je tohle. Co je to? Vypadá to, že to někdo měl štěstí. Páni, to je Nutella. Tak, jdeme na to. Ty je tolik. Odděláme víčko. A tu máš, Suzy. A přímo na hlavu. Já se udusím. Ty jsi tak tipná. Úžasný, jsem celá od čokolády. To je tak dobrá. Miluju Nutellu. Proč si lezeš ruce, fuj. Tak, Candy, vyber si. Zmáčknu tohle. A tohle taky. A i to modré.
Co pak jsem dostala? To je zvláštní. Úplně jsem zapomněl, co to je. Správně, vzpomněl jsem si. Tady, tu máš, rychle. O, moje nádherné vlasy. Jsem celá nějaké tekutiny. Jo, a ještě vypadáš dost legračně. To je hrůza. Já se nebavím. Ale já se bavím. Tak jo, zmáčknu tohle tlačítko. Co jsem dostala? Tak tohle bude opravdu zábava. Tak kamarádky, je čas pracovat. Ne, jenom tohle ne. To je nechutný. Rychle utíkejte. Ne, to je hrůza. Ty šváby jsou všude. A dokonce mám i ve vlasech. To je noční můra. Jsou prostě všude. No počkejte. Já vám teďka... Come on! Tak, to máš. To už je lepší. Cože? Vidím, že to nestačí, Suzy. A, tohle je moje oblíbené. Vezmu si ohrnou sklenici medu. To je tak těžká. Dobrá, Suzy, tohle je dárek pro tebe. Tu máš. Já budu celá ulepená. Fuj. No počkej, klaune. Dostanu se odsud a dostanu tě. Snídal. Mám dárek číslo 2. Tahle krásná pírka skvěle doplní tvůj obraz, ty moje slepičko. Tak tohle mi ještě chybělo. Jo, jo. No, teď jsem celá od peří. Klaune. Ty vypadáš, Suzy. Nechte mě na pokoji, jinak se urazím. Dokonce máš ty peří na jazyku. Co, fuj, to je nechutný. No nic, já se tě ještě pomstím, klaune. Dobrá, Sue, já ti teď ukážu, jak se to dělá. Myslím, že si beru zelené. A co dostaneš? O, co to je? To hned pochopíš. Mám tu sebou ohromný pytel Candy Pops. Chytej, otevírej pusu. Páni, to je sladký déšť, nebo co? Dobrá, ochutnám to. Páni, to je šíleně dobrý. Paráda. Já chci ještě. Konečně jsem to vymila. Cože? Candy má asi něco dobrýho. Dovol, taky to ochutnám. Hej, to je moje. Vrať to, zlodějko. A ty jsi hladová. Holky, nehádejte se. Tak, Suzy, teď je se na tobě. Jaký si mám vybrat? Zmáčknu tohle. Co pak dostanu? Ale ne, prosím, nedělej to! Jasně, že udělám. No, kočičko, asi máš hlad, viď? No neboj, tady máš. Fuj, to je nechutný, já nejsem kočka. Na tom nezáleží, tohle je výzva. Fuj, já teďka celá smrdím. Radši bych zase dostala šváby. S nimi jsem se aspoň zkamarádila. Co je to za smrad? Fuj, Suzy, měla by se skoupat častěji. Tak, teď jsem na sedě já. Já si vyberu tohle. A co pak to bude? Co? To jsou vejce? Nemůže to být něco jiného? Ne. Fuj, vejce. A je jich tolik. To je hrůza. No, Candy, chytej. Ale ne, to je nechutný. No, co se dá dělat? Mám něco v puse. Fuj, mám tam žloutek. Ty jsi tak štipná. Já se pozracím, fuj. O, Candy, plivá se to na mě. No počkej, já ti ukážu. To je ale sranda. Tak to už by stačilo. Pomsta bude rychlá. No tak mašino, nesklam mě. Wow, to je ale byla trefa. Zrovna jsem to někde viděl plechovku koli. No, pojďme na to. Teď si nabažíš dobré količky. O, to je pro mě. To je to, co jsem chtěla. Miluju kolu. Je vynikající. Ježíš, to jsem ale hlupák. Malé bych zapomněl na tu mouku.
No tak pojď sem, holka. Teď si už hezky zasypeme. Protáhnu si ruce a jdeme na to. Oj, oj, co to za kraje? Mouku jsem ale nechtěla. Dobrou chuť. No co, líbí se ti to? To je hrůza. Hepčí. Jsem jako nějaký koláč. Hepčí. Je jí strašně moc. Hej, neházej tu mouku kolem sebe. Hepčí. Hepčí. Ty jsi citlivka. To máš za to. Dobrá, ještě se vrátím. Candy, zmáčkni tlačítko. Hned. Tohle a tohle. Doufám, že budu mít štěstí. Páni, to je moje oblíbená šlehačka. Tak to máš štěstí. Zrovna tu mám velké balení. No, tak si to užij. Páni, to je fakt super. To je to nejlepší, co může člověk dostat. Cože? Ona zase dostala něco dobrýho? Tentokrát to rozhodně chci ochutnat. Jo, mám to. A ty mi nic neuděláš. To je skvělý, Candy. A mám pro tebe bonus. Tak, rychle chytej. Wow, co to je? Celá hromada zelených marshmallows. Úžasný. Jsou opravdu dobrý. Neděkuj mi. No dobrá, dobrou chuť. Suzy, tak co, jsi ready? Já jsem vždycky ready. Zmáčknu tohle. Co pak to bude? Páni, to jsou nudle. Skvělá volba. Mám pro tebe celý balík pikantních nudlí. Nemůžeš se dočkat, až je chutnáš, co? To je mi jasný. Ale ne. Těch je tolik. Začíná to být zajímavý. No, vypadá to jako běžné nudle. Dobrá, ochutnám je. Nejsou špatný. Snímeš je trochu. Oj, oj, co se to děje? Já celá hořím. Páni, co budeme dělat? Mám nápad. Suzy, neboj se. Zachráním tě. Ten oheň zničím. Hurá! Voda! Jak nádherné cítit vodu. Díky, klaune. Není zač. No co, já si vyberu. Asi tohle tlačítko. Co pak tam bude? Oh, to jsou žížaly. Ne! Jo, jo, přesně tak. Tady jsou moje krásky. Ču, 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 ču. No, je čas vyrazit. Teď je Candy. Uj, to je nechutný, hnus. Je vás tolik? Ale ne, já si omdlím. Haha, výborná práce, žížalky. Suzy, teď se můžeš vybírat ty. Já teďka mám přes smíchy. Zmáčkla jsem něco? Cože? Dostala jsem ryby? No, mohlo to být horší, víš? Fuh, nechutně smrdí. Musíme rychle poslat dolů. Bole, to je nechutný. Já budu tak smrdět. To mi povídej. Dobrá, máš ještě jednu věc. Okay. Můj tajný dáreček. Pau, pau. To bylo hlasitý. Ale tak krásně zabavný. Jo, jo, a teď je tu tvoje odměna. Chytej rychle. Cože? What? To je klíč od klece? Hurá, hurá, jo! Konečně budu volná. Jo, povedlo se. Candy, honem, musíme jít. Probuď se. Je konec? Hurá, honem, utíkej. No, to bylo zábavné. Ahoj všichni. Slibuji vám něco hodně zajímavého. Ale nejdřív sem pozveme Emu a Mirandu. No, teďka už můžeme v klidu začít. Emo, pojď na to. Rozkaz proveden. Zvlášť, když už jsem si vybrala správné tlačítko. Úžasný. Za ním se skrývá něco opravdu palivého. Ostrá čili paprička. Nejsem si jistý, jestli se ti bude líbit, ale už se nedá nic dělat. Sama jsi si vybrala. Co
to sakra je? Ach ne, to je chili paprička. Stop, to jsem nechtěla. Co mám teďka dělat? Já nevím, můžeš je ochutnat. Nejsem si jistá, jestli je to dobrý nápad. A jiné možnosti opravdu nemám. No, už cítím, jak se to otepluje. To je noční můra. Hořím. Ale každopádně se to zvládla. Výborně. Mirando, jak se vede tobě? Už jsem se taky vybrala tlačítko. Tvé odhodlání mě těší. Myslím, že si zasloužíš ocenění. Co takhle čokoládu? Vypadá velmi lákavě. Nemůžu si pomoct. Tak si ji chci dát do pusy. Nezapomněl jsem náhodou na něco? No jo, není čas ztrácet čas. Ta čokoláda je tvoje. Musím se jí zdát. Au, moje hlava, co to je? Páni, čokoláda. To je milé, vybral jsem si správně. Moje intuice mě nesklamala. Nechápu, proč je takové horko. Páni, ten teploměr je úplně mimo. Dokonce i ta čokoláda se začíná rozpouštět. Co se tu děje? Bylo by vhodný zapnout klimošku. Mirando, ještě tady něco zůstalo. To je taky tvoje. Co to sakra je? Vůbec to nevypadá jako čokoláda. Moje oči. Nic nevidím. Asi se jí to nelíbilo. To není to slovo. Ale já se to nemůžu. To všechno může Emma. Je v jednom ohni. Musíme něco dělat. Kde mám vzít vodu? A, vzpomínám si. Byl to jeden belík. Doufám, že to bude stačit na uhašení toho požáru. Voda, konečně. Hurá. To je tak příjemný. Teď se cítím mnohem líp. Naštěstí to dopadlo dobře. Je čas na druhé kolo. Mirando, začneme u tebe. Nevadí mi to. Hotovo. Tvoje odvaha mě fakt raduje. Nevím, co s tímhle věci dělat, ale doufám, že na to přijdeš. Páni, chytolek, to je úžasný. Je tady ještě něco? Hoďte mi to, rychle chytám. Super. To je kufřík na kosmetiku. Miluju líčení. To jsou stíny a ty barvy. Neuvěřitelný. Je čas vzít do ruky štětec a začít tvořit. Jsem si jistá, že se mi povede opravdové mistrovské dílo. Jen potřebuji trochu času, než to dodělám. No, nechám tě o samotě. A jdu k Emě. No, jak to jde? Všechno je skvělý. Už jsem se rozhodla. No super. Jsem rád, že můžeme pokračovat bez dlouhého čekání. Už k tobě letí moc dobré nanuky. Určitě se ti budou líbit. Proč je to taková zima? Co to tam je? To je led? Páni, to jsou nanuky. To se mi líbí. Jsem tak ráda, že jich mám tolik. Klidně všechny sním. Ty jsou tak dobrý. Děkuju. Nemůžu se jich nebažit. Jsou návykový. Fuj, Emo. Měla bys jíst trochu jako člověk. Četl se slušným chováním, když jde o jídlo. O, úplně mě mrazí. Nemáte někdo nějakou deku? Hej, zapněte to pení, prosím. Asi kvůli tomu budu muset zmáčknout nějaký tlačítko. Co to děláš, Emo? Tímhle tebem všechno rozbiješ. Mirando, pospěš si, pomoz mi. Co se děje? Fen na vlasy? Můžu se na chvíli půjčit? Na co? Všechny otázky později. Právě teď potřebuji zařát Emu. O, můžu se znovu hýbat, to je skvělý. Moc vám děkuji. Až na to, že mi dostala nanuky. Ach ne, to je škoda. Ty jsi nenapravitelná, Emo. Stále myslíš na jídlo. Možná mi nakonec vrátíte můj fen? Vidím, že jste připravené na další kolo. Tak ho nebudeme odkládat. Mačkám tlačítko, jdem na to. Jak řekneš, Mirando? Nebudu se s tebou hádat. A než začneme, musíme si vzít tyhle helmy. Na, tu máš, bude se ti hodit. Dobrá, jak myslíte? No a skvělý, teď můžeme začít. Ty cihly jsou tak těžký, že je se to zvednu. Au, to bolelo, co to bylo? Omlouvám se, omlouvám, mi spadla jedna cihla. A teďka můžeš chytat všechny ostatní.
To bolí, nechte toho. Před očima mám hvězdičky. Všechno se mi rozplývá. Cihly? Na co je bude tolik cihel? Když se vezmeš cement a zadnickou žíci, můžeš něco postavit. O tom, co to bude, rozhodneš sama. Nebudu ti dál obtěžovat. What? Ale já jsem nikdy nic nestavila. Ani nevím, jak se to dělá. Nevypadá to moc hezky. What? I když mám šanci ukázat svou bohatou fantazii. Jdeme na to. Bude to určitě velkolepá stavba. Začnu tady. Skvělý, to je tak zábavný. Neviděla jsem jak moc. Už mám celou stěnu. Nepochybovala jsem, že to zvládneš. Už musím jít. To už jsem opravdu na řadě? To bylo rychlý. Dobrá, zmáčknu tohle tlačítko. Výborně, Emo. Mám pro tebe taky něco zajímavého. Pojď blíž, pospěš se, vykládáme. Šup, šup. Co tam je? Nemám moc dobrý pocit. Zdá se, že mám pod ryčkem celou tunu písku. Vykládka proběhla skvěle. Děkuji, s Bohem. Zbývá už jedna temně nářadí a moje povinnost je splněna. Co s tím vším mám dělat? Hned to pochopíš. Na, tady máš tohle. To už jsou dětský nástroje. A, už to chápu. Můžu se hrát na pískovišti. Děkuju. Myslím, že to bude zábava. Vidím, že se do toho dostala. Ach ano, podívej, jak mi to jde. Páni, to je celý hrad? To vypadá prostě úžasně. A co je tohle? Líbí se vám můj výtvor? Snažila jsem se. Chci se na to podívat zblízka. A je to, končím. Myslím, že na cihle není na místě. Opravím to. Co se to udělal? Spadne to! Omlouvám se, jsem chtěl pomoct. Moc děkuju. To je trapas. Jsem rád, že vás mohu vítat v naší challenge. Páni, to je spousta tlačítek. Myslím, že si beru tohle. No a co pak tam je? Můžeš se uklidnit. Čeká na tebe marshmallows. To je obrovský balík, páni. Víš, Tuko, se ti trochu závidím. To je vůně. To máš, nabídni si, je to všechno tvoje. Co je to? Padá mi to přímo na obličej. Páni, marshmallows. Dobrou chuť. Moc ti děkuji. Bala jsem se zbytečně. To je tak lahodný. Je čas, abych se vydal za candy. Jsem připravena se rozhodnout. I když se trochu bojím. No, co je tam? Zajímavý. To se nedozvíme. Páni, čokoládový syrupy. Skvělý. To je obrovský kanistr. To bude mít candy radost. Obrovskou radost. Na, tu máš. Něco se na mě valí. Jo, je to čokoláda. Super. Vybral jsem si správně. To jo, štěstí na tvé straně. Miluji čokoládu. Kdo říkal něco o čokoládě? Páni, candy dostal čokoládový syrup. To je dobré i pro mě. Je čas dokonale se marshmallows a políte čokoládovou polevou. Co ještě tohle? Nešťuruj do mě tím klackem. Jsem naštvaná, nemám slov. Díky za čokoládovou omáčku, Candy. Díky ní moje marshmallows chutnají ještě líp. Páni, ráda bych to taky ochutnala. Tak a dost, to je moje omáčka. To není špatný začátek. Je na čase si vybrat tlačítko. Počítání pomůže. Smradlavé ponožky! Ale ne, jenom ne tohle! Je mi líto, ale teďka už nemůžeš nic změnit. Myslím, že tu bez ochranného obleku fakt neobejdu. Bože, to smrdí. Ježiš, to nemůžu cítit. Ty ponožky padají, jako by nikdo nepral už 20 let. Je na čase se jich zbavit. Ne, nedělej to, prosím! Neházej se! Udusím se! A je to, koš je prázdný. Co mám teďka dělat? Ten smrad je prosím příšerný. Musím se okamžitě zbavit těch ponožek. To je nejhorší den mýho života. A je to. Bez ochranného obleku je to mnohem lepší. Je čas pokračovat ve hře. Uším, jaký tlačítko zmáčknu. Ty jo, tady něco zajímavého.
Jo, máš pravdu. Je to kouzelný prášek. Budu potřebovat kouzelný cylindr. Skvělé, prášek už je tady. Můžeme začít. Miluju kouzla a magii. Díky tomu je život mnohem zajímavější. Páni, kouzelný prášek. Je tak krásný. A tak se krásně vzpytí. Zdá se, že to všechno trochu protáhlo. No, já chci víc. Je mi líto, ale prášek došel. Ale bylo ho dost na to, aby se ze mě stala víla. A tady moje kouzelná hůlka. Letím dělat zázraky. Okamžitě se dát do klece. Tady se nesmí létat. Stůj! Vyprala jsem už skoro všechny ponožky. Páni víla, ahoj! Je čas to ukončit. Budeme muset použít prášek, který neutralizuje magii. Jsem tak ráda, že vidím bílo. Co se děje? To už je lepší. No tak, vyber si tlačítko, rychle. Dobrá, hotovo. Podíváme se, co pak to bude. Syrové ryby. To je špatná zpráva. Souhlasím. Taky jsem naštvaný. Nejradši bych si na nás připnul koníček na prádlo. Vypadá to nechutně. Musím se toho brzy zbavit. O ne, nedělej to, prosím. Chodinka, budeš to mít těžký. Tu si piš. Všude kolem se nemusím nadlavé ryby. Co ještě tohle? No, seděly se sem mouchy. Okamžitě odsud vypadni. Přísahám, že teďka zaplácnu to s mrtvou rybou. Páni, vidím, že se někdo dostal do hry a chce pokračovat. To je skvělá zpráva. To nemůžu odmítat. No a tady je mouka, jak si chtěla. Tohle balení je tak těžký, ale pro zábavu udělám cokoliv. Prosím, to je všechno tvoje. Jo, mouka, bylo to poslední, co mi tady chybělo. Stop, nesypej na mě, nic nevidím. Za chvíli začnu kýchat. Hepčí. No, říkala jsem to. To je zase ta moucha. No to by stačilo, moje trpělivost došla. Au, to bolí. Říkala jsem ti, že to bude zábava. Nebudem přestávat. Dobrá, už jsem se vybrala. Jahodová marmeláda? To není špatný. To bych taky neodmítl. Páni, to je obrovská sklenice. Wow, a kolik je v ní jahod? Připomíná mi to léto. Bude se ti to líbit. Cítím příjemnou vůni. Ale co to je? Nech toho, to se mi nelíbí. Jsem celá ulepená. Je to tak nepříjemný. Je čas podívat se blíž na to, co jsem si vybrala. Vypadá to jako želé. Páni, to je jahodová marmeláda. Je vynikající. Jsem ráda, že jsem si nebrala něco hnusného. Teď se můžu hezky posilnit. Ach ne, pustil jsem sklenici. Co je to? Ničem nerozumím. Nepropadej panice, pomůžu ti ji sundat. Padám. Ještě, že mám hlavu zase volnou. Teď můžu pokračovat. Skvělý. Zdá se, že mě s ní jdu nebojí. Jestli vás to zajímá, tak jsem v pohodě. Mám nápad. Nabídni si, to ti zlepší náladu. Děkuji moc, to je o tebe hezké. Mňám, je vynikající. Super. Naše víza mě trochu unavila. Doufám, že můj výběr pozbudí. Žilé pauzy nejsou špatní. Abych je donesl, budu si muset obléknout svůj kostým Spidermana. Padneme jako ulitý. A tady je to, co jsi sebrala. Celá mísa pavouků. Nezdržujme, je to všechno tvoje. Já se bojím pavouku. Můžu zmáčknout další tlačítko? Myslím, že ne. Bože, jich tolik. Bude mi špatně. Moje brýle, nic nevidím. Ale ne, na tričku mám pavouka. Počkejte, nevypadá to jako pavouk. Myslím, že je z žile. Jo, nemýlila jsem se. Takové pavouky mám ráda. Zblajzuje hodně rychle. Ani nebudu potřebovat žádnou pomoc. Skvělý. Vidíš, neměla se dělat takové starosti. A co je tohle? Vypadá to jako pavučina. Ale ne, můj kostým. Než já jsem náhodou spadl. Myslím, že to znamení. Měla bych se nasadit. Podíváme se, co pak je to zajímavého. Moje paruka, okamžitě mi ji vrať. Tohle už je přes čáru. To je prostě neslušný. Jdu pryč. Takže na čase zmačknu tlačítko. Vybírám si Huggy Wuggy.
To bylo velmi odvážné. Huggy Wuggy tím přinese sliz. Moc se mi líbí tenhle kostým, je tak děsivý. A tady je sliz. Nevypadá moc hezky, ale je příjemný na dotek. Za chvíli se to musí sečíš sama. Co je to za zelený sliz? To je nechutný. Lije se mi na vlasy. Bože, to je hnus. Budu zvracet. Kdy to skončí? Můj účes je nedobro zničený. Ahoj, já jsem Huggy Wuggy. Asi se jim kostým nelíbil. Kdo jako první zmačkne tlačítko? Emo, ať si to ty. Sedím v modrém boxu, tak pevně doufám, že mě modré tlačítko nesklame. Oh my god. Emo, je mi líto. Ale budeš se muset vypořádat se spoustou slepičích nohou. No! Jsou tak slizké a nechutné. Použil bych je v nějakém hororu. Oh no! Emo, je mi to líto, ale nemám jinou možnost. A co mám s těma slepičíma nohama dělat? No jak co? Jíst? Jíst? To je noční můra. Tohle je ta nejodpornější věc, která se někdy stala. Fuj, jen při pohledu na to se mi chce zvracet. Je čas pokračovat naší challenge. Emma neměla štěstí s modrým tlačítkem. Tak to musím mít štěstí já. A je to pravda. Mirando, gratuluju. Dostali jsou hromadu velkých a velmi dobrých hamburgerů. Taky bych si dal nějakou dobrotu. Dobrou chuť. Wow, to je super. Můžu si dát výborný oběd. Co víc, potřebuješ ke štěstí. Díky vám, pane uvediči. Ty hamburgery jsou tak dobré, že prostě nemůžu přestat. Nejradši bych je snědla všechny. Na dietu kašlu. Už takhle jsem dost hezká. To je dobrota. Mňam. Budu se blizat až za ušima. Ojoj, neměl jsem jíst všechny najednou. Teď se nemůže jí pořádně hýbat. Konečně jsem přišla na to, co se dá s těmi slepíčíma nohama dělat. Slyšela jsem, že čarodějnice používají výroby od kvaru. Takže přesně to se teďka chystám udělat. Myslím, že bych to měla být dobrá. Už od malička jsem chtěla být čarodějkou. A teď se můj sen konečně splnil. Tak teďka to hezky zamícháme. Zbývá jen zjistit, jak můj lekvar funguje. A pan uvaděč bude skvělý testovací subjekt. Yummy. Sklenice. Mám potom hamburgeru zrovna žízeň. Co se to děje? Co je to se mnou? Proč je ta sklenice tak velká? Nebo to já jsem malý? No! Jo, tak to se povedlo. To máte za to, pane uvadiči. Budete vidět, nech budu krabice házet syrové slepičí nohy. Co si to udělala? Vrať mě zpátky, nechci být tak malý. A mě by nevadilo být menší. Oh my god. Tak proč mlčíš? Opravdu se tím lekvar hodí. Hurá, teď jsem se štíhla a krásná. Díky. Kdo bude první tentokrát? Emo, začni první. V tomhle kole padne moje volba na červené tlačítko. Skvělý, protože za ním je stejný červený jahodový džem. Všichni lidé na světě milují džem, protože je lahodný a moc sladký. Emo, zakryj si hlavu. Marmeláda se blíží. O, co to je? Zdá se, že je to něco velmi chutného. To je jahodový džem. Já prostě miluji jahodovou marmeládu. A víte, co je ještě lepší než jahodový džem? Jahody. Ještě, že má i tenhle džem. Je tak dobrá, mňam. Konečně jsem měla štěstí. To je dobrůdka. Mám s Emmy velkou radost. Mirando, teď jsem na tobě. Mačkej tlačítko. Minule jsem měla štěstí na modré. Doufám, že ho budu mít i teďka. Mirando, tentokrát dostaneš všechny opičí pamlsky.
A konkrétně banány. Doufám, že ti budou chutnat. To je všechno. Jeden banán. Myslel jsem, že jich bude víc. Jasně, že bude. Jedním banánem se přeci nenajíš. Na to jich je potřeba celá hromada. O, je jich moc. Au. Opatrně. Chceš mě zabít? A teď se můžu nacpat banány. A to není všechno. Zapomněla jsem na poslední banán. Au, to bolí. Tak když, proč s vámi mluvím? Je čas jíst moje banánky. Hej, mohla bys být opatrnější. Miranda, tohle není odpadkový koš. Dej ty šlupky někam jinam. Tak dost. Ještě jeden úder šlupkou a už to nevydržím. Ještě, že nedolétávají do Emmy krabice. Oh! Emma je teďka zombie, pomoc! Co se toto děje? Hrozný! Oj! Oh my God. Vymyslela jsem dokonalý žertík se hrou marmeládou. Tohle kolo začíná Miranda. Chci vědět, co se skrývá za žlutým tlačítkem. To není špatná volba. Za žlutým knoflíkem je čerstvý, ale my sladký med. Musíme ho ochutnat jako první. Je vynikající. Miranda rozhodně nebude zklamaná. O, co to je? Je to něco velmi lepkavého a nechutného. Rozlala se mi to po celém těle. To je med. Skvělý. Asi nejsem jediná, kdo má rád med. Mají ho rádi toho otravné včely. To stačí, dost, vypadněte. Nejsem vaše kamarádka. Divný. Miran se zmačkla tlačítko. Mně to nevadí. Hodit ti tam cukrovou vatu je pro mě potěšením. Páni, Miranda chce víc než cukrovou vatu. Já mám taky nudle. A to ti nestačí? No, tak tomu všem budu muset předat trochu mléka. No, Mirando, je na čase na tebe vysypat všechny tyhle dobrůdky. Co to všechno je? Mně by stačilo jenom med. No, co jim bude tolik jídla? Teď ze sebe ani ten med nemůžu slízat, protože je celý pokrytý vatou a nudlami. A to ještě není konec. Mléko jako třešíčka na dortu. Jo, jen mlíko mi to ještě chybělo. Zdá se, že mě ty včely nějak vyčerpaly. Nemám ani sílu si tu vatu učistit. Takže můžu pokračovat v challenge. Emo, teď zmáčkni tlačítko ty. Doufám, že mi ta červená nesklame. Oj. Neměla jsi si vybírat. Protože teďka budeš na hlavě spoustu živých raků. Jsou tak děsivý. Oj. A taky mají hodně ostrá klepeta. Emo, je mi to líto. A taková jsou pravidla. O, co to je? Proč se to hýbe? O, to jsou raci. To je strašný. Sedí na mě. Pomozte mi někdo, prosím. Snaží se mě sežrat. O, jsou živí a hnusní. Zachraňte mě, nechce tady s nima být. Dejte je pryč. Fuj. Tyjo, z krabice ještě nikdo nikdy neutekl. Asi jsou ti raci fakt děsiví. Emo, vybírej tlačítko jako první. Jdeme na to. Hej, nespi, je čas začít soutěž. O, už jsme začali? Tak jak chci modré tlačítko? Smůla. Protože teďka tě budu muset polít celou hromadou smradlavých řas. Fuj, smrdí to jako bažina. Tak teďka tak budu smrdět i já. Za co mě tak trestáte? Já tu se nemám ani žádnou voněvku.
Jo, ta by se určitě hodila. Hey, you. To je smrad, fuj. Mirando, teďka ty. Vyber si nějaké tlačítko. Tak si beru to žlutý. Zdá se, že ti musím dát nějaké staré harampádí. Zbývá to je najít. O, jasně. Miranda dostane tuhle starodávnou lampu, ve které podle legendy žije džin. Wow, takže to mi bude muset splnit všechno, co budu chtít. Honem, dej sem tu lampu. Jedný, musíme si posadit naleštit. Zkusím to. Wow, to je fakt opravdový džin. Podívejte se na něj. Můžu splnit si přání Mirandě. Začneme s penězi. Hned to bude. Tyjo, díky. Teď jsem moc bohatá. Tady ale peněz. Tak to nepůjde. Mě si taky splnit svá přání. Tak by tu lampu dej. Dej mi ji. Je moje. Bohani, vypadá to jak Aladinova lampa. Co jsi to udělal? To byla moje lampa a můj džin. Co ti to pro boha stalo? Pomozte mi. Podívej, co mi udělali. Teď smrdím. Vidím jeden oslyšení. Co si na hlavě mohou mít jen mořské pany? Cože? Jak jsem přišel k ocasu? Já nejsem mořská pana. Džine, kam jsi šel? Vrať se. Nechci mít rybí ocas. Pomoc. Páni, ukázalo se, že džin není vždycky tak laskavý. Ještě, že mě dal spoustu peněz. To mám štěstí. Lidi, kde to jsme? Hra začíná. Ale ne, nejsem připraveni. Zapínám snímače pohybu. Hlavně je se nehýbat a nedýchat. Já mám strach se k mamince. Senzory pohybu jsou vypnuté. Tome, buď opatrný. Omlouvám se, jen jsem si myslel, že bude lepší postupovat k cíli pomalu. Já na to mám jiný názor. Nejlepší věřit konkurenci. Co jsi to udělal? Zapínám snímače pohybu. Začíná skenování. Bože, mi se tak chce kýchnout. Nemůžu si pomoct. Ale ne, jenom tohle ne. Zaznamenám pohyb. Nedělejte to, prosím, to vyšlo náhodou, byl jsem podveden. Andy, za všechno můžeš ty, jak se to mohlo udělat? Senzory pohybu jsou vypnuté. Zdá se, že to mluvil pravdu. Andy to na něj ušil. Tak za to se bude muset odpovídat. Promiň, Andy, ale tvoje tkaníčky mi vnukly nápad. Podíváme se, jak si povedeš teďka. Ale ne, padám, pomoc! Senzory pohybu jsou zapnuté. Ne, to ne, teď ne! Pohyb byl zaznamenán. Hráči mimo hru. Ne, dejte mi ještě jednu šanci, můžu vyhrát, nedělejte to! Vypadá to, že už se nic nedá změnit. Senzory pohybu jsou vypnuté. Super, dokázala jsem to. Lidi, už jsem v dalším kole. Super, mi taky. Senzory pohybu jsou zapnuté. Nikdo nebyl odhalen. Posouváme se do dalšího kola. Co asi musíme udělat tentokrát? Zatím nic nechápu. Páni, ty sušenky jsou tak sladké, to se mi líbí. Nemusíte jíst, musíte z nich vytvarovat správný tvar. Čas běží. Ani si mi nezneš porazit. Nehodlám se jen tak vzdát. Určitě to zvládnu. Mimochodem, mám nápad. Jej, Daně, jak se mi motá hlava. Úplně jsem ztratila rovnováhu. Omlouvám se. Ale ne, moje sušenka se rozbila. Máme prvního odpadlíka. Prosím, dejte mi ještě jednu šanci. To není možné, taková jsou pravidla. Rozluč se s námi. No a je to. Tvoje hra skončila. Neměla jsem mi vyhražovat. Nemáme už moc času, musíme si pospíšit. Skoro se mi to povedlo. Vyzkoušíme tu Barbie. O ne, to byl špatný nápad.
Možná si nikdo nevšimne, že se mi zlomila ta sušenka? Myslím, že to máme druhého odpadlíka. Nemusíš to schovávat. Nenechám se obobnout. Ukaž mi svou sušenku. Sušenku? Já jsem ještě úkol nedokončila. Tak to uděláme něco později, jo? Ty už jsi prohrála. Sušenka je zlomená. Nemá smysl pokračovat. Nedělejte to, nechci mě pokračovat. To byla nehoda. To je tak děsivé. Všichni tu visíme na vlásku. Už to skoro mám, nemůžu přestávat. Dokázala jsem to, super. Podívejte, úkol jsme už splnili. Já to taky udělám, už mi toho moc nezbývá. Odpočítávají se sekundy. Musím zabrat, no tak dělej. Skoro jsem ten trojúhelník vysezala. 3 sekundy, 2, 1, stop. Dokázala jsem to, jdu dál. Podívejte se na ten dokonalý tvar. Gratulujeme, vedeš si skvěle. Je děsivé si představit, co bude následovat. Páni, to je spousta parkouru v rohlíku. To se mi líbí. Podíváme se, jestli dokážete sníst za 3 minuty. Okamžitě se zdejte, stejně budu první. Mám vynikající apetit. Nedělej jako prvé závěry, Suzy. Máme pro tebe jedno malé překvapení. Uvidíme, jak moc máš ráda pálivé. Nalej si víc, Barbie. Takhle ty Parker určitě nesní. No, už mi zbývá jenom trochu. To ještě nic neznamená. Proč je to takové horko? Já ho přijím pomoc. Páni, to je ale plamen. S tím bys mohla se mnou smažit naše jídlo. Co chystáš, Barbie? Všechno nešlo podle plánu. Chtěla jsem Parker rohlíku, mám černé uhlí. Jak tohle mám sníst? Pomoc, dejte mi trochu vody, honem. Vzpomínám si, mám tu láhev. Pane bože, to je úleva. Hned se cítím mnohem líp. Suzy, vypadáš jako nafouklý balón. To nic není, ale je mi fajn. Nešťouchej do mě, Barbie. Co jsi to udělala? Všechna voda se vrací zpět. Ne na mě, promoknu. Je mi líto, ale to tvoje chyba. Je to taková zima. Musím okamžitě vyschnout. Páni, to je silný proud vzduchu. Skoro mě to odrovnalo. Dost nesmyslu. No tak, je to uhlí. Proč mi to připomínáš? Já to nechci. No tak, Barbie, dej se dohromady a udělej to. Fuj, hnusí se mi to, jen se na to podívám. Jsem si jistá, že je to hodně nechutný. Jo, Parker rohlíku je jistě příjemnější. Je čas zasáhnout do téhle idylky. Odhodím jeden hot dog, tak aby ho Polly neviděla. No a je to, Barbie snědla všechno uhlí. Ona se dostane do dalšího kola. Čas vypršel, je čas kontrolovat výsledky. Vidím, že na to nic není. Myslím, že byste měl zkontrolovat ještě podlahu. To není špatný nápad. Co to vidím? Hot dog, který patří Polly. A nevím, tady ještě nebyl, přísahám. Sjedla jsem každý drobeček. Na to už nezáleží, důležité je, že jsi prohrála. O, to není fér. Nastává okamžik pravdy. Koukej, to je herní konzole. Přesně tak. A musíte ji nakreslit. To je v pohodě, to zvládnu. Kreslíš jako slepice prackou. Moje práce určitě bude nejlepší. Už mám náčrtek, už to moc nezbývá. Páni, podcenila jsem síly Barbie, vede se skvěle. Musím okamžitě něco vymyslet. A já vím co. Vymyslela jsem další mazaný plán. Pozor, Barbie, brzy nebudeš mít čím malovat. Uvidíme, jak si poradíš bez štětce. Voila, je pryč. Výborná práce. Proč se směješ, Suzy? O ne, zničila jsem jeho. Správně. Takže můžeš hnedka teďka uznat svou porážku. V žádném případě. Nehodlám se zdávat. Určitě nějaký způsob existuje. Zkusím malovat druhou stranu toho štětce. Funguje to. Vypadá to docela pěkně. Ani náhodou, zase se jí to povedlo. Dej mi to hnedka zpátky. Proměním tu štětec na prach.
Teď už jí to určitě nepůjde. To není fér, ty nehraješ podle pravidel. No tak já taky nebudu. Zničím tvou kresbu černou barvou. Nedělej to, zničíš ho. Správně, co si to jsem chtěla. No, čas je pršel, končíme. Tady je moje práce, není to nádhera? A já se nemám čím pochlubit. Barví mi ho zničila. Jednoznačná porážka. Je mi líto. Jak jsem mohla Barbie? Myslela jsem, že jsi hodná. Řekla jsi se to sama, ne? Hurá, vítězství je moje. Dokázala jsem to. Ten PlayStation je tvůj. Super, celé to trápení jsem neprodělala ani tak pro nic za nic. Ta hra stála za to. Jsem tak šťastná. Dělej, dělej, skoro vyhrajem. Jde ti to skvěle. Jsi úžasný. I mi se to s tebou líbí. Plácneme si, kámo.